pořád v mnohých společnostech ta veřejná sféra a politika jsou brány víc jako oblast přináležící mužům, zatímco ženy mají být, že jo, doma v té soukromé sféře, starat se o děti, uklízet. A to je jedna z těch rovin, proč pořád prostě političky jsou brány někdy jako taková zvláštnost. A vždycky, když v čele nějaké země stojí žena, tak se to, že jo, hrozně řeší. U nás třeba bylo vidět teď nedávno, když měla šanci v čele TOP 09 být žena, tak řekla, že plánuje rodinu a tím pádem do toho nejde. Jo, takže to by muž samozřejmě řešil, že jo, já jako chystám se mít děti, tak já nebudu předsedat TOPky. Jo, ne. Jako, že když se to člověk takhle... Takže je tam i spousta těch jakoby praktických problémů, že opravdu se to nedá stíhat, když prostě máte tu politiku, k tomu ale musíte obstarat domácnost. Řada poslankyní, se kterými jsme třeba dělali rozhovory, říkali, že o víkendu prostě přijedou z té Prahy a teď musí uklidit, navařit a pak zase jedou zpátky do Prahy. Jo, ty chlapi, že jo, přijedou. Příšená představa. Opravdu. No. Drastická pro mě. Proč ty nepereš a nevaříš? Málo. Málo, jo. Pravda, málo. Budu se snažit víc ještě. Já jsem vaříval a peru. Na tobě je vidět, že jsi vaříval. Já už jsem dovařil. Je to malinké poznat. Měla jste možnost na jakékoliv z pozic, které jste prošla, někdy zatlačit legislativně i na to, aby bylo třeba víc otcům umožněno nějak chodit na ony mateřské nebo otcovské, nebo já nevím, jak se tomu přesně říká, aby v tomhletom stát vycházel vstříc, protože upřímně řečeno, ono to úplně není jednoduché už třeba z té pozice, když máte dojem, že máte vydělávat, když třeba víc vyděláváte, tak najednou to zaříznout a jako tak jdi se taky realizovat, já teď budu chvíli doma. A taky se ale bojím, že mi ta kariéra uteče stejně, jako se bojíš ty. Dá se pro tohle něco dělat? Měla jste tu možnost pro to něco dělat? No tak u nás se teď poprvé vůbec zavedlo, že teda je těch 5 dní té otcovské. Měli jsme prvé, myslím, jenom jeden den v den porodu. To je to hrozně málo teda. A třeba ve Skandinávii je běžné, že část té rodičovské dovolené je vyhrázená otcům a pokud ji nevyužijou, tak jim propadne. A u nás ještě ale s tím návrhem někde před 5 lety přišly některé političky, tak se zvedla úplně neuvěřitelná nevole proti tomu. A myslím si, že to je přesně to, co jsem říkala, ta konzervativnost té naší společnosti v tomhle hrozně velká. U nás si i spousta žen myslí, že by na rodičovské měly být ony a že by ty své partnery vlastně nenechali být na rodičovské, jenom abychom tady jako nebudili dojem, že nadáváme na muže, že za všechno můžou. Jo, jako i české matky mají v tomhle tu roli, že mnohé z nich tomu vlastně ty svoje partnery pustit ani nechce. Tak on, promiň. V pořádku, já jsem se chtěl vrátit zpátky, jak jsem mluvil o těch školkách v tom parlamentu. Já mám pocit, že když jsme se bavili před letou akcí, že jste mluvila o parlamentech, kde jsou úplně jiné věci. Střelnice a podobně. No to měli v Británii. To mě docela zaujalo, já teda nejsem ozbrojen, aspoň ne dneska. No tu střelnici měli v Británii a právě ji zrušili, až když za Tonyho Blaira bylo zvoleno rekordní množství poslankyň a ty vlastně přišly s nápadem, že je trošku zbytečná, v dnešní době jak ji zrušili. To byl takový jeden příklad toho pozitivního vlivu žen v politice, že se ta střelnice zrušila. A nebo se třeba zkracují jednací časy, když je víc žen v těch parlamentech, nebo se třeba stanoví, že je určitá jako jednací doba, od kdy do kdy se jedná, že to není, to není nekonečně až do noci, přesně tak.